Marko, jsi někdy ochutnal camping salát? Ale tak to je hodně zlo, jestli ne. Že ten je výtečnej. Marek žere jenom vajíčka a kuřecí. Ale vajíčka s jogurtem nebyl. No. Fuj, to Tak, útočíme. Mydlí to, co? Ti do prdele. Ty vole, jsem s tou osou úplně zajebal play jak svině. Adame, jaké je tvoje oblíbené jídlo? Osa. Nebo ne s osou vlastně z Jinx. Asi pizza. Tebe neudělej ten Pizza? To bych dokážu žrat furt. To je kámo Pizza. tvůj sound effect, dochu. Já mám. Shit. Cože to bylo? Kečau.